Pojďte hrát, ale! Vojto, nečekej, musíš ho předběhnout, když je takový balón. Pokryj si to. Míra, za zole, Míro! Adame, běž! Pojď do něho! Ráďo, nemůžeš dělat chybu, pošli ho! Zoli, máš čas. Jdeme, rozí. Hlava! Dobrý. Dobře, hraj ještě ale! Kde je ten vítěz? Co ty má? To bych nedělal. Ne, to by musel vyplnit. Jdeme zpátky! Míro, vyšel! Víš, to nedělej. Ale já jsem si to udělal, já jsem to nekoupil. Já jsem si udělal jsem to. Jo, To je dobrý, ne? víš, jak na politáčku, když pije pivo. Když se mluvím líp než Liborek. Jo, pivo, ne? A to teda. Jsi to udělal? Já ne. Doufejme, že nedostaneme. Zatřepal, on to tak otevřel. Normálně. Já jsem s tím vzal. Zavři pícho. On to pak otevřel, ty zapalovače. A to Tak pojď Uhrát a pryč. jo. Dobrý, Silva. To bylo pěkné. Ještě bude roh. Dáme gól do šatny, pojď! Spadni, schodek. Hej, nedávejte do piva mentolku a neštěrchejte. Já spíš do kofy mentolku. Ale ani do piva. Vy to si chtěl vidět, my jsme ve škole udělali sopky takové, z plasteliny. A navíc jste do toho komu. No a mentos. Nikdy nedělej to, nikdy nedávej do toho. A jakou mentos? Tak a jedeme. Třeba ani, já nevím, mentolový a do kufely hodí hned taky ten. Já to udělám. Bude konec první půlky. No, jedno to bude muset. Tak jo, otevřu. Takže poslední minuta. Takže první půlka za náma a ve stavu 3-3. Bohdalice proti Pustiměři.